Ta vitrína, kterou tady vidíte, je skutečně pouze malý výběr, protože jenom tak pro představu jenom nálezových položek, to znamená vlastně sáčků, tak je z tohohle výzkumu evidováno téměř 2900. A samozřejmě každá ta položka může zahrnovat třeba i několik desítek předmětů, takže celkový počet těch artefaktů, těch nálezů, tak prostě jde do mnoha tisíc předmětů. Ale tady vidíte asi to nejzajímavější, to je unikátně dochovaná část boty, která je zdobena prořezáváním, jedná se o gotický střevíc, který nosil některý z Hradečanů, nebo mohl nosit někdy na počátku 14. století, čili vlastně v době, řekněme, kdy tady sídlila královna Eliška Rajíčka. Další, na co bych chtěl třeba poukázat z těch zajímavějších věcí, tak jsou ostruhy, to znamená vlastně výbava jezdce na koni, kterou pobízel koně. Ty ostruhy jsou zase pozoruhodné tím, zvlášť víc napravo, že je krásně zdobená. Tam je vidět ta ploténka vlastně s tím háčkem, pomocí které se to upínalo vlastně na řemínek a na botu ve tvaru kytičky a ta ostruha je postříbřená. Takže zase prostě luxusní kousek některého z měšťanů, zase vlastně z období královny Elišky Rejčky. Doklady her a zábav, hrací kostěná kostka, také součástí běžného života. Výzkum nám také trošku pododhalil, co Hradečané jedli v tomhletom období, takže jsme objevili třeba i vzorky stravy v podobě skořápek, plodů, takže v té misce tady vidíte pecky třešní, pecky švestek, našli bychom tam i broskev a to, co je zajímavé, jsou tam i skořápky vlastních ořechů. Ty nejsou, jsou současné, ty skutečně jsou ze 14. století.